Ahoj, dneska na Jam Stage slavíme svátek všech milovníků kytarového zpoždění. Máme tady k testu novinku od firmy TC Electronic. Je to nová varianta oblíbeného digitálního delaye Flashback s názvem Triple Delay. Nabízí tři nezávislé delaye, které můžete používat jak každý zvlášť, tak dohromady. V počtu 1, 2 až 3. Kytaroví hrdinové, kteří prostuli kombinaci různých delay pedálů, jsou třeba The Edge z kapely U2 nebo David Gilmour z kapely Pink Floyd. Základní zvukovou nabídku představuje 16 typů delaye. Jsou to v podstatě klasické záležitosti jako simulace páskového echa, analogového echa, klasických delayů jako od firmy TC Electronic, jako třeba 2290, 2290 s modulací. A máme tam i takový zajímavý srandy jako zpětný delay, ping-pong a tak dál. Pedál můžeme zapojit do stereo, můžeme ho ovládat pomocí MIDI a můžeme k němu připojit i externí expression pedál, který můžeme vždycky variovat nějaký z těch parametrů toho delaye. Tak se podíváme na to, co všechno můžeme na tom pedálu regulovat. Podstatnou roli budou hrát tyto tři footswitche, které umožňují právě uložení a vyvolání oblíbeného nastavení z paměti pedálu. Nejdřív si zvolíme typ delaye, následně délku zpoždění, počet opakování toho zpožděného signálu a úroveň toho zpožděného signálu ve výsledném zvuku. Zásadní roli hraje tady tento čudl Subdivision, který umožňuje 11 různých nastavení přerozdělení toho zpožděného signálu. To znamená, máme k dispozici jak klasické čtvrtky, osminky, šestnáctinky, tak varianty s tečkou, trioly a kombinace těch dob, to znamená třeba čtvrtka s osminkou s tečkou, osminka s tečkou s osminkou a tak dále, čili máte opravdu široký pole možností, jak ten zpožděný signál rozdělit. No a samozřejmě se u zařízení tohoto typu neobejdeme bez tap tempa, což nám vlastně umožňuje koordinovat všechny tři, nebo záleží kolik si jich zapneme, všechny delaye aktivované na tom pedálu do tempa hrané skladby, takže se nám nerozutečou po tom rytmickém poli. Do presetu 1 já jsem si uložil delay 2290 s modulací, klasický zvuk TC Electronic, a uložil jsem si ho ve čtvrťových dobách, zní to takto. Pokud bych to chtěl modifikovat, to rozdělení toho rytmu, tak si tam můžu dát třeba osminku, bude to vypadat takhle. No a můžeme zkusit ještě moji oblíbenou kombinaci čtvrtky a osminky s tečkou. Tak, v presetu číslo 2 mám uložený zpětný delay, dělá něco takovýhodle. Do presetu 3 jsem si uložil krátký slabek echo, dal jsem trošku delší ten čas toho zpoždění, takže to není úplně koupelnový echo a dělá nám to takovou pěknou plochu. Dá se to použít třeba na efekty tohoto typu. No a můžu si ho změnit samozřejmě, ten rytmus, který se mi opakuje na obyčejný čtvrtky, vypadá to tímhle způsobem. Pokud mi tohle vyhovuje víc, způsob uložení je takový, že jednoduše prostě stisknu ten daný footswitch. Zabliká mě zeleně
a preset mám uložený. No a můžeme zkusit různé kombinace tady těchto tří delayů, takže můžeme zkombinovat třeba tady to kratší echo s tím zpětným. Nebo s tou 2290-kou. A pro změnu 2290-ku zase s tím zpětným delayem. A když dáme všechny tři dohromady, tak to vypadá takto. Teď jsme zatím všechno hráli v paralelním režimu, to znamená signály ze všech tří delayů jdou rovnou na výstup, v podstatě rovnoceně. Ve chvíli, kdy přepneme do sériového režimu, tak ten delay číslo 1 putuje do delay číslo 2, delay číslo 2 do delay číslo 3 a následně až na výstup, takže se vzájemně velmi výrazně ovlivňují. Takže já to zahraju ještě jednou nějak volněji v tom paralelním režimu a pak přepneme a uvidíme. No a vyzkoušíme si ještě jednu věc, zkusíme si nějaký tone printy uložit právě tady do těch tří paměťových míst. Já jsem vybral svého oblíbeného Grega Kocha s velmi krátkým echem, potom jsme si vybrali zpětnej reverb, zpětnej delay od kytaristy Guns N' Roses Bumblefoota a následně tady máme simulaci páskového echa Andyho Summerse, bývalého kytaristy Police. Takže zkusíme zase různé kombinace, začneme klidně u toho Grega Kocha. Zpětný delay Bumblefoota. A simulace páskového echa Andyho Summerse.